Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tady pro vás připravil opět další video z Brawl Stars a dneska tady pro vás mám druhý díl vele úspěšný série, kterou jsem právě teďka vytvořil, Kolo štěstí. Když tady koukám na ten díl první, tak to je něco neskutečného, protože ten první díl sklidil vele úspěšných 330 tisíc zhlédnutí a 14 tisíc lajků, což je něco neskutečného pro tenhle kanál, to jsou fakt hodně velký čísla, ok? A jelikož se vám tenhle to video teda tak moc líbilo, tak jsem si řekl, že uděláme ještě part 2, který tady teďka máme. Myslím si, že všichni moc dobře chápeme, jak tohle to funguje. Pokud si někdo chcete připomenout první díl, najdete ho tadyhle někde nahoře. Jak říkám, máme tady prostě připravený kolo štěstí, tady můžete vidět, že jsem si zkoušel otočit, máme tady totiž vytočenýho Boua. Jsou tady teda vypsaní všichni brawleři, včetně těch nejnovějších, jako je Gale, jako je Sprout. A v moment, kdy si tadyhle vytočím nějakého brawlera, tak neudělám nic jednoduššího, než jenom to, že vezmu svůj telefon, toho brawlera si najdu ve svý sbírce a zapnu si s ním Solo Showdown. Solo Showdown, výborně. Takhle jednoduchý to bude. Ještě ale než se do tohle z toho videa vrhneme, tak tady mám ještě takový kratulinkatý plak, protože bych vám rád připomenul to, co jsem announcenul v předchozím videu. Nový dvoubarevný náramky, Bucky a v poslední řadě taky popsokety, který jsou samozřejmě i výborný při hraní Brawl Stars, pokud třeba jdete po ulici, jo, zapnete si tu jednu hru a nechcete, aby vám ten mobil spadnul, tak tohle je prostě jistotka. Ty vole, holiči už jsem objednaný, pojďme se podívat na dnešní video. Čeká nás tady teda první otočení, točit budu samozřejmě poctivě, to co vytočím, to si taky vezmu, nebudu tady u toho sedět u každého otočení půl hodiny, dokud mi nepadne nějaká postavička, kterou chci. Pro mě je to teda challenge, což znamená, čím těžší postava, tím lepší, aspoň bude větší sranda. Pojďme si teda vytočit první postavu je, dámy a pánové, Jean, což je brawler, se kterým už jsem taky nějaký čas nehrál. Jdeme si ho tadyhle najít, tady nahoře ho máme, select, solo showdown a jdeme hrát. Takhle jednoduchý to bude. Pokud byste samozřejmě chtěli další díl z téhle úžasný challenge, tak mi tam můžete dolů šlehnout like, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte. Taky se rozhodně můžete podívat na můj Instagram, který vám tady teďka dole vyskočil, protože jsem to zapomněl plaknout na začátku. Samozřejmě to taky, dámy a pánové, možnost zakoupení mýho merče, který najdete taky v popisku. Já jsem se tady mezi tím, co jsem vám povídal, postaral opem, sebral jsem si tady nějaký čestky, což znamená, že už mám 3 power cuby na téhle ne moc oblíbený mapě. Nevím jak vy, ale já tuhle mapu fakt moc rád nemám. Ježiš, tady je strašně brawlerů. Ježiš Maria. Běž pryč, dobře, odstřel jsem jí gadgetem, ten jsem použil víc než výborně. A já si myslím, že ji i zabiju, dámy a pánové, takže se beru oba tadyhle ty power cuby. Co znamená, že už jich mám 6 a jsou tady 2 Derylové, který jsou oba jak úplně připravený na mě skočit. Reálně si myslím, že kdyby na mě naletěl tenhle ten Deryl, tak mě snadno zabije. Tyhle týpem dole se tolik nebojím, já si asi vezmu semka, pojď. Pojď, holka. Ona se schovala za turetu. A ještě na mě naběhl Daryl, kterýho jsem teda odstřelil posledním gadgetem, což znamená, že už žádný nemám. Ale tahle ta bivina udělala velikou chybu. Už nemá opravdu žádnou šanci. 8. a 9. power cube pro mě. Já mám v téhle hře snad úplně všechny killy, co se tady staly. Já jsem tady zabil fakt jako nespočet postaviček. Tahle ta Pam, ta se zase schová za turetu, to mě moc nebaví, abych řekl pravdu. A docela rád bych vzal tohle. Jak se tomu vyhnul frajer, ale on vůbec nevěděl, co dělá, ale vyhnul se tomu tak dobře. Ale ona se schová za turetu, tam je úplně jasný, tak já jí tu turetu zničím. Zároveň se tady budu healovat, tadyhle ten Daryl teďka, po kom půjde Daryl, nevím, po kom jde Daryl, nevím. Každopádně já už tadyhle stupem zabiju, přitáhnu si jí svojí superabilitkou. A mě se jí nepovedlo zabít, protože ta svině se zase schovala za turetu a ta mě docela solidně distraktla. Takže se to nepovedlo. Každopádně druhý místo killu tady bylo úplně jak, nechci říct, na ano. A já si myslím, že se směle můžeme pustit do hry druhý s nějakým dalším random brawlerem. Pojďme si teda zatočit, náš další brawler do naší druhé hry bude Tick. Což reálně teďka už vám musí být jasný, že si tadyhle ty brawlery nevymýšlím a že tohle challenge hraju fakt poctivě, protože kdybych si vytočil Tika, kdybych byl svině, tak si teďka úplně nejradši udělám střih a prostě si zatočím znova. Dle mého názoru je prostě Tik jeden z nejhorších brawlerů. Jako fakt, co se týče ovládání, když se ho naučíte ovládat, tak je to úplně úžasný brawler a já sám ho mám na 20. renku, povedlo se mi ho tam dostat a je to strašně silný brawler. Ale pokud prostě nejste úplně nažavený do té hry, nejste rozehrátý a nemáte prostě tu hodinu hraní s tím Tikem v ruce, tak jako je fakt hodně těžký s ním zahrát něco dobrýho. Nevadí, třeba se předvedu, máme tady teda Tika, docela dobrý spawn point, musím říct, takhle 2 čestky hnedka do začátku, to se samozřejmě hodí. Pak je tadyhle ten Spike, kterýmu jsem docela jako aj ubral, my si možná tady spojíme proti tomu Spikeovi s tím Brokem. Já se bojím, ale aby to tady neotočil, dobrý. Mám na Tikovi gadget, což je to, že udělá takový rychlej dash a hodí za sebe jednu minu, která ubírá
teď nechci kecat, 500 HP asi. Je to takový prostě rychlej útěk, jo, kdyby vás někdo fakt naháněl, vy si s ním nevěděli rady, tak tohle je nejlepší věc, co můžete udělat. A je to super věc. Tadyhle ten blok mě teda solidně nahání, já se tady schovám takhle na tom středu. Naházím tam ještě nějaký bomby, uvidíme, jestli ho trefíme. Netrefíme, každopádně zahnali jsme do kouta, což je taky dobrá věc. A já se prchám healovat, nepovedlo se to. Tohle to byla teda hra s tykem, umístění mě moc nepřekvapilo. Nebylo to nejhorší, ale nebylo to taky úplně nejlepší. Vlastně se mi nepovedlo nikoho zabít, jenom jsem utíkal. Jdeme si vytočit někoho dalšího. Jako další brawler je tu Piper, dámy a pánové, což je brawlerka, za kterou jsem taky fakt jako echt dlouho nehrál. Každopádně tuhle tu brawlerku řadím rozhodně mezi lepší brawlery, mám ji docela rád. Na Piper mám dobrý gadget, což taková zajímavost, jo. Tady měla původně gadget takovej, že vystřelila 3 takový strašně divný výstřely ze své pistolky, které ubíraly po 400 HPčkách, nebo nevím jestli 3, bylo jich prostě pár. A normálně lidi ten gadget nejspíš tak vyhytili, že se Supercell tady ten gadget rozhodl upgradenout, změnit. Teď jsem tady zabil Shellynu, pěkně, musím se pochválit. Oni ten gadget upgradeli a teďka ten gadget dokonce odhazuje nepřátele, normálně to hází knockback. A potom to ty nepřátele ještě jako freezne, zpomalí, abyste jim mohli tou sniperkou, tý piperky, to zdi jaký dobře, prostě zabít. A musím říct, že tohle je úplně skvělé. Teď jsem tam někoho hitnul jsem tam Daryla, Crowshell, všechno se sbíral úplně v pohodě, všechno mi vykrad. A pak mám ještě na Piperce Star Powerku, která zvyšuje damage v moment, kdy jsem schovaný v křoví, takže samý dobrý věci. Piper si docela věřím, tak uvidíme, jak se umístím tentokrát. Tady mě nahání Jessie, kterou jsem jako takhle ťafnul, docela jako solidně ťafnul. Nejsem tady jediná Piper, já ji teda seberu ty powercuby, tak jako mi to udělal ten Crow tamhle, kterýho jsem teďka hitnul, i když má 8 powercubů, prostě jsem mu jedním hitem ubral půlku života. Tady se blíží Bow na střed, což se mi nelíbí, a já se dostávám strašně blízko ke Crowovi, dámy a pánové. A pokud se Crow rozhodne, že mě půjde zabít, tak mě prostě zabije. Budu muset být připravený odletět. Já tady fakt nechci být. Já jdu pryč teďka. Teďka jdu pryč. Jdu úplně do hajzlu, protože prostě v moment, kdy jsem tam byl obklíčený, no a Crow teďka využije toho, že jsem to použil. Samozřejmě, že to využije. To bylo úplně jasný, tady jsem reálně neměl co dělat. Tohle to byla hra s Piperkou. Jdeme si rychle dát někoho dalšího, nějakou další hru, už odsaď si fakt jako utíct. Takže naším dalším brawlerem je Sandy, dámy a pánové. Náš spící chlapák. Sandy. Samozřejmě mám na 20. ranku, mám tam na něm Star Powerku, mám tam na něm gadget. Jdeme si vyzkoušet hru se Sandym. Upřímně, Sandyho gadget jsem ještě neskoušel, pokud nevíte, je to ten gadget, který ho vyhýluje klidně z jednoho HPčka na těch 5320, co mám teďka. Stačí, když si Sandy na chviličku položí hlavu, jsou to myslím, že 2 vteřiny. Za ty 2 vteřiny je schopný se úplně vyhýlovat. Tahle Jackina je drzá jak hovado. Leon tady na mě naběhnul, ten se mě taky snaží sebrat, on mě prostě sebral. Tak s tímhle výsledkem se nespokojím, jdeme si dát další hru. Úplně okamžitě, protože tohle se mi prostě fakt nelíbí. A teďka už žádný vykrádání, nikdo mi nebude brát čestky, jasný. Tuhle si normálně v klidu zničím, stejně tak jako tu druhou tady hlenc. A konečně se k těm powercubům nějak šikovně dostanu taky, tyve, tentokrát. Aniž by mi to někdo sebral. Bomba. Oba dva powercuby jsem sežral. Jojojoj, ajaj, tady máme hodně silný gadget. Naštěstí jsem tenhle ten protiútok přežil. Jesse prchá. Tyve, kdo tam je ten osmičkový? Co tam je za brawler? Já vůbec nevím, kdo Dynamike. No tak to není dobrý. Já se vyhýluju, podívejte se. Zmáčkal jsem gadget, Sandy si na 2 sekundy položil hlavu, vyspal se a mezi tím se vyhýloval úplně na 100% svých hápek, takže úplná paráda. Máme tady Leona, zase dalšího Leona, který nás nahání, já se z toho zblázním. Chuligán jeden. Mám tam jít za ním, anebo se nejmám úplně vyprdnout? Neměl on super abilitku, že ne? Je tady. Hele, ale já ho zabiju. A když ne já, tak to udělá ta bibina, no. Tak jo, počkej, ale tuhle bibinu já jí zabiju. Já jsem tam zůstal trčet, ne. A prchám. Poslední enemák je, dámy a pánové, Dynamite, který mě svojí super abilitkou vystřelil úplně do jiný dimenze. Skončil jsem v zóně a tam jsem taky chcíp. Pokud tady ten Dynamite uměl hrát, což nejspíše, když jsem mu povedl nazbírat 10 porkybů, tak tady jsem to měl úplně sečtený. Každopádně druhý místo je dobrý místo, jdeme si naposledy zatočit a jdeme si dát poslední hru týhle z tý challenge. Teď by to mohlo být někdo dobrý, někdo silnej taky konečně. A je to Bull, dámy a pánové, brawler, se kterým jsem nehrál ani nepamatuju, ale o tom, přesně o tomhle ta challenge je. Je to o tom, abych se zahrál s brawlerama, který prostě běžně nehraju, který bych běžně do toho showdownu nevzal. A to byl, dámy a pánové, určitě tyk, byl to i Sandy a rozhodně to teďka bude i Bull, za kterýho jsem nehrál ani nepamatuju. Možná naposledy v nějakém videu, kde jsem k tomu byl donucený, taky nějakou takovouhle challenge. Takže 3, 2, 1, teď zapínáme solo showdown, poslední hru a uvidíme, jak se mi podaří umístit s Bullem. Startovací pozice úplně k ničemu, nemám tady reálně vůbec nic blízko.
blízko, možná tak Poka, který mě dřív nebo později rozfláká úplně na maděru. První česku jsem sebral, od toho Poka jsem utekl. Mířím tady nastřed k těm dalším čestkám, kde jich hodně, hodně moc. Já jsem upřímně neměl vůbec radost, že toho Bula mám, ale když vidím tuhle tu mapu a tyhle ty čestky tady všude u sebe, tak s tím mám velkou radost, protože hra sotva začala, já už mám 5 power cubů. Toho Leona asi nezabiju, ale minimálně já ho možná zabiju, já ho aj zabiju. Takže se mi povedlo aj zabít tohle z toho Leona. Hra sotva začala a já už tady běhám s 8 power cubama, což je něco naprosto neskutečného. Momentálně čekám, co se tady teda bude dít, abych se přiznal, vůbec nevím, co má Bull za svůj gadget. Samozřejmě vím, co má za super abilitku, to je tady ten jeho šílený rage, který teďka nepoužiju, ale mohl bych ho použít tady na Sandyho. Na Sandyho určitě použiju a Sandy to má, dámy a pánové, sečtený. Já mám 13 power cubů a jsme tady už jenom s Piper a jsme tady s Jessie, což si myslím, že tohle je přesně ten knockback a ten freeze, který ona používá jako gadget, to je hodně silná věc. Ale abych se přiznal, já vůbec nevím, dámy a pánové, vůbec netuším, co má tady Lance Bull za svůj gadget. Předpokládám, že to bude nějaký healování. Je to healování, zmáčko jsem to, vyhýloval jsem se, vyzkoušel jsem se to, zabil jsem Jesse a tuhle hru jsem vyhrál a poslední hru jsem ukončil krásným prvním místem. Bude mě to z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat, pokud ne, tak vám to mile rád připomenu. Přidejte mi tam like, přihlašte mi odběr, koukněte se na můj Instagram, koukněte se na můj merch, který najdete taky v popisku. Já vám moc krát děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně. Pokud byste chtěli další díl, jen z ty úžasný challenge, tak mi to rozhodně napište do komentářů. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.